Ahoj, já jsem pro nás připravila snídaně. Dneska budeme mít avokádový tosty, protože jíme zdravě. Vám ukážu. Mňám, ty granito se máš, co? Jo, mám fakt nejlepší manželku, jo, která dělá takhle krásný tosty, avokádový. Jo. A já vám všem přeji krásný den. Co děláš? Tak... Co chceš? No, já bych si chtěl dát ten toast, bych si chtěl dát. Tak si ho udělej, ne? Tak já myslel, že jsi to udělala jako pro nás. Ty jsi pozval nebo co? Jak pro nás? Udělej si sám svůj toast, ne? Jsi fakt píča, no. Drž hubu. No. To jsem do prdele. To byl můj avokádový toast. No to tě sere pes. A teď jsme vyšli ven. Všechno je tak skvělý, je tak krásný. Tak tě mám ráda. Tak nová láska, to je úplně neuvěřitelný až. Každému z vás přeju, ať prostě najde svoji lásku. Fuj ty vole, fuj. Chceš vejku? Jo, prosím, dej mi to. Vždycky můžeš být nervně. Vždycky můžeš být nervně. Vždycky můžeš být nervně.